všeho současného. Hovor se programu, tak teď jsme v bodě výbory, takže poprosím předsedy jednotlivých výborů, je to bod 10, informace o činnosti výboru, tak poprosím jednotlivé předsedy výborů, aby krátce v závislosti na časových možnostech pohovořili, co je na výborech nového, takže vidím první kolegyně paní Marta Šurfová, tak prosím. Šurfová, ano, my jsme se jako výbor pro veřejný rozvoj a životní prostředí sešli jednou od toho minulého zastupitelstva. Jako jediný bod jsme měli v územní studii kolometra HO, kolometra Rostyry a pět a něco jsme pro vlastně tu studii prodiskutovávali za přítomnosti veřejnosti. Ve čtvrt na 11 noci už jsme nebyli už nás všem schopni jako výbor, ale přesto jsme teda zpracovali ty připomínky. Dali jsme je k dispozici jak panu Sedekemu, tak i připomínky z jednání výboru jsme dali k dispozici jak panu starostovi Sedekemu, tak i odboru územního rozvoje a jinak to příští zasedání bude 30. Tak, děkuji za příspěvek a další příspěvky o hledičnosti výboru kolegyně Zuzana Bémová, prosím. Zuzana Bémová, Piráti. Tak my jsme měli také jeden výbor od minulého zastupitelstva, od minulý týden. Schválili jsme návrh publikační sady ke zveřejnění oblasti KISMA, což jsou na webových stránkách úplně dole takové ty mapky, kde se dá rozklikávat různé, kde se dají rozklikávat různé vrstvy. Dále jsme začali řešit právě etický kodex zastupitele, jak už zde bylo zmíněno, zatím jenom byla dohoda, že si jako, že jsme téma otevřeli a budeme ho řešit na příštím jednání. Jinak dál jsme řešili ještě videozáznamy z veřejných setkání a docela dlouhou dobu jsme řešili ICT ve školách. To je za nás to všechno. Děkuji za příspěvek a další tady vidím kolegu pana Aleše Kouhánka, prosím. Bych měl rád dotaz. Já se omlouvám, že bych ty předsedy nechal pohovořit a potom klidně dotazil. Proč mi dávat slovo? Přehledn Součka. Tak prosím, pan Souček za kontrolní výbor, prosím. Petr Součík, Jižní strana Jomolov. Na minulý zastupitelstvo jsme měli jedno jednání kontrolního výboru. Bohužel jsme se nesešli, takže jsem musel s naším schopným poslanec výbor museli ukončit. Nicméně, abych tady ještě tady poznamenal, na minulý zastupitelstvo jsem byl pověřen kontrolním výborem, abych zařadil bod zahrady Opatov. Ten bod nebyl přijatý do programu a bylo deklarováno, že vlastně toto zastupitelstvo se tím bude zabývat. Bude ten čas, kdy to bude navrženo koalicí. A v tomto programu jsem bohužel tento bod nenašel. Jako za kontrolní výbor cítím nesrovnalosti s deklarací starosty nebo pana starosty, který pokud mě to nějak prohlásil na prémiu. Já můžu deklarovat, že po dohodě s kolegou Prokopem, tak ten bod ohledně toho informování, v jakém stavu jsou ty zahrady a podobně, tak to připravíme tedy na příští zastupitelstvo. Se omlouvám, že jsme to nestihli teďka, ale protože tam byly nějaké změny a podobně, tak dejme deklaraci, že tedy příští zastupitelstvo budeme o tom hovořit. Tak, děkuji. Taky děkuji. Prosím kolegu pana Horáka. Finanční výbor se sešel tak jednou a dva nejdůležitější body, které jsme probírali, byla diskuse o nízké části hospodářství a delta vlastně na mikrofon. Úrovni informací, které jsme měli v tu dobu. To je jedna věc, to bylo bez usnesení ani v jiném smyslu. A druhý bod se týká ekonomické výroze fakturování kapacit školní dny ze Šipošiného, kde po diskusi jsme
schválili úkol pro OSHA ve spolupráci s právním oddělením, požadujeme informace, jak postupovat výběrovým řízením na zajištění spravování ve školy v roce 2020-2021 a v základní škole pro všechny. V tomto výboru se budeme vracet na našem dalším jednání, takže to určitě nezapadne. Zápis z jednání už je na webu a další jednání finančního výboru bude 24.10. tady práce zahrada společně s finanční komisí a budeme se zabývat pouze a jenom rozpočtem městské části na rok 2020. Děkuji. Také děkuji za dobré informace a teď prosím kolegu pana Kulhánka k těm dotazům. Děkuji. Díky za slovo. Já mám vážnou připomínku k stávajícímu systému za vlastně schvalování zápisů z výboru a z komisí. My nemáme šanci jako členové výboru, teda komise, se k tomu vyjádřit. Ten zápis je nejprve zanesen do systému. A pokud máme k tomu nějaké výhrady, tak je učiněna oprava až v zápise z následující komise nebo výboru. Toto je podle mě naprosto nelogické, není to transparentní. Uvedu takový příklad, že my teď řešíme zápis minulé komise, kde je napsáno, že Kulhánek navrhl projednání Paserovy změny na Rostylech. Jo? A já teda to budu samozřejmě rozporovat, ale ctěný čtenář asi to bude pročítat, se dozví o nějaké nápravě až v následujícím zápise z příští komise. Když jsme dělali ještě závěr té komise, tak já jsem jako předseda té komise posílal členům výboru ten zápis k nějakým připomínkám a teprve potom se to zapisovalo do systému. Takže já bych rád, aby se radnice na toto zaměřila a nějak tuto věc zlepšila a zjednodušila. Děkuji. Bereme to jako podnět, akorát to téma je teďka výbory, takže když je to o komisi, tak doporučuji řešit asi s předsedou přímo. Teď vidím technickou, kolegyně Šorfová, prosím. Šorfová, ano, já jsem jenom chtěla říct, že bychom se na výboru domluvili právě, aby toto nenastávalo, že když bude udělaný zápis, že bude rozeslán členům výboru, bude na to nějaká určitá doba, aby se mohli k tomu vyjádřit a pak teprve bude eventuálně ten zápis upraven a vyvěšen, takže je možné asi se takto domluvit. Dobře, děkuji. A vidím ještě kolegyně Zuzanu Malou, prosím. No, já jsem chtěla říct, že ten stejný problém právě teda byl i na výboru, protože já jsem tam právě taky předtím vlastně rozporovala na zápis toho minulého výboru a ten problém je v tom, že vlastně, když se udělá ta oprava na tom dalším, tak ten čtenář, který jde k tomu programu a tam se projednává nějaký bod, tak si přečtu samozřejmě zápis z toho výboru nebo z té komise a nebude se dívat, aby šel na ty další zápisy, jestli tam jsou nějaký opravy, to přece je jako naprostý nesmysl, takže ten občan dostane tu informaci potom zkreslenou, protože mu nebude hledat ve všech následujících, jestli tam náhodou se to neopravilo. Jo, on ví, že se projednával to a to, takže si k tomu najde zápis, jak to dopadlo, a ty to tam bude špatně, ale jako přece nemůžete po nich chtít, aby šlo prostě do dalších a dalších zápisů hledali opravy. Takže je to potřeba udělat trošku jinak. A potom teda pravda je, že jsme se dohodli, že tedy to bude posíláno, což po tom ročním výboru bylo, ale bylo to posláno ve čtvrtek odpoledne s tím, že to máme teda schválit do půlnoci. Já jsem přišla ten den domů v 8 večer a tam jsem se našla ten mail a pak jsem to hledala, ale dovedu si představit, že třeba kolegové se k tomu vůbec nedostali, protože nebudete každý, jo, je to odpoledne, jdete z práce, děláte něco a nemusíte se vůbec dostat k tomu, abyste to potom ještě pročetli a ten den prostě za pár hodin to schválili. Takže určitě je potřeba k tomu dát větší, další časový prostor, ale hlavně najít ten princip, jak to dostat do toho vlastně správného zápisu. Právě proto, aby to bylo jasně vidět a aby vlastně nedocházelo k žádným zkreslením vzhledem k lidem. To je podle mě teda důležitější, protože ty opravy těch následujících, tak ty, jako, kdo to bude číst, proč by ho to vůbec mělo napadnout, že tam bude nějaká oprava toho. To si myslím, že je důležitější, jak to dostat zpátky. Děkuju. Jo, také děkuju, jenom ještě takové upozornění.
ty zápisy a všechny ty principy, ať je to zastupitelstvo nebo výbory, tak je v souladu s jednacím řádem. Takže pokud chcete nějakou změnu, tak se domluvte s předsedou rozpočtového výboru, obavte se o tom, jak by to vyvolalo. Myslím si, že se rada nebrání, proto to zastupitelstvo, pokud by schvalovalo novelu jednacího řádu přes třeba výbor pro otevřenou radnici a digitalizaci. Takže možný jsou to podněty, ale říkám na rovinu, je to na nějakém konkrétním návrhu. Tak prosím, tady ještě Aleš Kulhánek. Já využiju možnost otázce paní Čorkové, předsedkyně výboru pro územní rozvoj životní prostředí. Proč nebyl její výbor schopen přijmout ve věci územní studie rozstily tak závažné dokumentu, nějaké doporučení, nějaké usnesení? Proč si městská část platí dva členy výboru, včetně uvolněného předsedy, místo předsedy, když nejste schopni přijmout této věci nějaké doporučení? Nemluvě o tom, že jste si posledně změnili jednací řád, abyste měli takzvaně klid na práci, a ani často jste nedokázali efektivně zvládnout řízení výboru. Já se omlouvám, Aleši, ale tohle je dobrý na interpelaci. A my jsme v bodě, že informace o činnosti, takže předsedové nám dají informaci, teď zase vedeme diskuzi, takže pokud chcete na předsedu, tak nejlepší interpelovat, protože předsedové komisí výboru a členové rady prostě jsou povinni odpovědět, takže omlouvám se, ale po tom čelí hodině asi ta technologie je lepší to udělat přes tu interpelaci. Vidím ještě paní Hovorkovou, prosím. Já bych měla takovou poznámku k činnosti výboru a to výboru pro územní rozvoj a životní prostředí, kterého jsem se toho jednání minulého zúčastnila, kdy nemýlím-li se začal výbor, myslím si v půl šesté, trval do 10 hodin a přesto, jak říkal již pan Kulhánek, nebylo přijato žádné usnesení. Osobně mám pocit, že je to problém v novém schváleném jednacím řádu, který stanovuje, že první budou hovořit občané a až potom budou hovořit členové toho výboru. Já osobně chci jako zdůraznit, že nemám nic proti tomu, aby občané hovořili, naopak, ale za podmínky, že nějakým způsobem asi dojde i k tomu, že bude moci výbor vůbec pracovat, navrhnout nějaké usnesení, schválit ho a tak dále. Tak děkujeme, vidím tady technickou kolegyně Zuzana Lémová, prosím. Lémová, Piráti, já jenom opravím výbor, ten jednací řád doporučuje tenhle postup. Jo, není striktně dán, je doporučen. Děkuju. Tak děkuji za tu připomínku a vidím tady další technickou kolega Sedeke, prosím. Já s paní Hovorkou mám prostě souhlasím. Musím říct, že nedošlo úplně přesně k aplikaci toho jednacího řádu, tak jak ho máme. Já jsem říkal, že se budu snažit, aby ty podmínky jednání toho výboru byly co nejlepší. Takže provedeme určitě, řekněme, vnitřní diskuzi, aby příště to bylo řízeno tak, aby došlo k tomu, co říkáte, protože já jsem souhlasil. Tak děkuji za to upřesnění a další tady kolegyně paní Šorfová. Já to vám jenom hrozně rychle, proč jsme přijeli usnesení, protože bylo čtvrt na 11 a někteří už členové výboru předtím odešli, protože jsou to matky od dětí a tak, čili bychom nebyli usnášení schopní, proto jsem taky ve svém povídání o tom výboru sdělila, že jsme jenom zpracovali ty připomínky a předali jsme je jako ne usnesení, ale jako připomínky zvyklé diskuze. A tím, že tam bylo asi 45 lidí, tak ta diskuze o tomto trvala tak dlouho. A i, musím teda i říct, že vzhledem k tomu, že někteří, tak jak je to i tady bohužel, jsou natolik nedisciplinovaní, že prostě to zdržují svými výkřiky a svým vstupováním prostě, takže ono bohužel je to někdy složitý, aby při tom množství lidí se udržel jakýsi pořádek, když někomu o tom vůbec vlastně nejde. Děkuji, naše technickou paní Hovorková, prosím. Já teda nevím, ale paní Šerbová hovořila v množném čísle, já si bavuji pouze jednu paní, třeba se měla jméno, mám pocit, že jsem v komisi pravdě výboru za ODS, která odešla a ostatní mám pocit, kteří přišli na začátku, tam byly až do konce. Dobře, jinak konstatuji, že vedeme diskuzi. Paní Zelenková, prosím. Zelenková, možná pro pravdě jedna. Místo toho projednávání, jestli je rok nebo není, tak záleží na tom požadovat na tom pořadateli, jak vede to jednání. Ukázalo se včera, že to nebylo žádně připravené, a když potom ty ta veřejnost nemá
Já jenom to upřesním, ten primární problém byl v tom, že ten sál tady se musí vyklidit do 10 hodin. A opravdu tam stále lidi, kteří říkali, že prostě pokud nepůjdeme, oni to řekli trochu jinak, takže to tam neuklidějí, prostě tam fakt nezbylo nic jiného, než odejít, pardon. Tam prostě stále ty, co tady pracují a říkali, že to mají do 10 a že máme. Tak děkuji, předpokládám. Já jsem chtěl říct, že byla ukončena diskuze. Tak paní Zelenková, poslední příspěvek, prosím. Děkuji. Já to nechci zdržovat, ale my se neumíme poslouchat a proto vzniká ta takzvaná hysterie, protože nejsme schopni pochopit názor toho druhého a věci o něm diskutovat a jsme si vlastně podle a toto to tak vypadá. Tak děkuji, tím jsme vyčerpali bod číslo 10, informace o činnosti výboru. Pak tam máte k dispozici dva materiály ohledně ekonomického stavu, to znamená rozpočtová opatření jako celek a rozpočtová opatření pouze za září od 3.9. do 30.9. Takže to je k dispozici.